Já už vzal hra 2-2, že jo? Já jsem ho neviděl, nikdo se ani nerozhodl, takže... Hele, byl jsem Dominika sebou. Jo. Kdy? Jo. Dneska? Já už je taky. Takže píš mi česky, ty krepáně. No, OK, no. Tak já vám napíšu. Budu se sama. Ty půjdeš, jo? S náma, jo? Máš těší? No, Miláčku, zvolá pro hodnáčku. Musíme ho jít. Nebudeš se bát o svojí prdele. Musíme ho jít. To už je nějaký zážitek. Já myslím, že jsi zvyklý, spokuje vodka papky, ne? To je to zavání úplně. No já jdu, hele, tak to jo. Ty bohužel šeptu.